Zdravím vás, vážení diváci. Jsem obyčejný muž a toto je moje veřejná výzva provozovatelům YouTube. Pozorně poslouchejte, protože to, o čem budu hovořit, se může stát každému z vás. Tedy za předpokladu, že tvoříte videa na YouTube, ale především vám, kteří jste začínající tvůrci, tak jako já. Mám necelých 50 odběratelů a něco přes 5, potažmo nyní už 6 000 zhlédnutí. Začal jsem aktivně točit koncem září, tedy od 1. října oficiálně. Všechno běželo v pořádku, přibývalo odběratelů, přibývalo zhlédnutí, přibývalo videí. Mám několik desítek videí. Všechno bylo OK. A následně 11. listopadu 2017 jsem se rozhodl poprvé v životě udělat velký stream. A povedlo se. Sice na podruhé, ale povedlo. Streamoval jsem z jedné kulturistické akce a protože při té akci běží hudba a předvádí se kulturisti, tak následně se mi objevil proužek s copyrightem, kde jsem byl informován, že video obsahuje chráněný obsah. Ale nemusí být smazána zvuková stopa, pouze jsem byl upozorněn, že v případě, že to zpeněžím, tak některé prostředky, které získám, půjdou třetí straně. A já jsem si řekl, OK, nemám s tím sebe menší problém. Protože se tenhle stream povedl, rozhodl jsem se jít i do dalších streamů a zkusit takzvaný let's play, neboli natáčení hraní her. I to se povedlo, v následujících dnech jsem udělal několik let's playů a všechny v pohodě. Zlom pak nastal 16. listopadu 2017 v podvečerních hodinách, kdy jsem streamoval hru The Sims 3. Ve 29. minutě 45. 7. vteřině jsem zaregistroval, že na druhém monitoru mi něco bliká, podíval jsem se a zjistil jsem, že začal streamovat jeden z youtuberů, které sledují, Carlos Benda. Já jsem udělal to, že jsem překlikl na tom druhém monitoru do toho streamu, klikl jsem do chatu, pozdravil jsem jej, nazdar, mějte se tady krásně, zdravím tě, Carlosi, zrovna streamu The Sims 3 z Třince, kde mám ne zrovna moc kvalitní internet, ale funguje to. Načež Carlos mi odpověděl, že ano, viděl jsem, díval jsem se na to, než jsem začal streamovat. Pár vteřin poté mě napsalo, že jsem byl odpojen od chatu, říkal jsem si, no co už, načetl jsem to znovu a následně se mi neotevřelo ani to video. Já jsem se domníval, že mi vypadl internet. Podotýkám, nahrávání běželo a stream pořád běžel. V videu, o kterém mluvím, tohle můžete slyšet. Můžete slyšet, jak ho řeknu, nad tím, že asi se mi to seklo, nebo vypadl internet, nebo nevím. A říkal jsem si, asi to prostě neutáhne ten počítač nebo ten internet, takže jsem se rozhodl zavřít to okno s Carlosem. Je pravda, že nějaký 2,5, možná 3 minuty jsem poslouchal to, o čem mluví. A dokonce jsem slyšel, jak mluví i o mně. Ale potom jsem to zavřel a řešil, proč mi tohle všechno nefunguje. Proč mi YouTube najednou ukazuje, že vlastně nestreamuju. Přestože jsem viděl obraz, přestože jsem měl zelenou, jakože jsem online. Domníval jsem se, že je to výpadek internetu nebo nějaká chyba v počítači. Takže jsem udělal to, že jsem se odpojil, celý počítač restartoval, naběhl znovu. A následně jsem se dozvěděl, že tam mám nějaké video, které bylo smazáno. A dozvěděl jsem se informaci, kterou vám tady můžu ukázat. Snad se mi to podaří tady nebo tady vložit ten dopis, který mi přišel. A tam se píše, že jsem byl nahlášen za porušování a že jsem byl shledán vinným v tom, že jsem tam měl nepovolený obsah. Dobře, já to chápu. Ale co bylo tím obsahem? Bylo to to, že 3 minuty a 49 vteřin v mém streamu běžela část zvukové stopy streamu Carlose Bendy? Nebo tím nepovoleným obsahem
byla postavička The Sims, která tam byla polonahá v plavkách, což si myslím, že je úplná blbost, protože to je hra, která je pro děti. Nebo tím neoprávněným obsahem byla miniatura a úvodní obrazovka, kterou jsem použil přímo z oficiálního obrázku EA Games Maxis, přímo to, co je na krabici hry. Nebo neoprávněným obsahem bylo intro EA Games a Maxis, které běželo na začátku té hry. Nevím. Nevím to. Dnes máme 23. Tedy je to týden. Týden poté, co jsem dostal zákaz streamování na 90 dnů. A ten zákaz jsem dostal za něco, co do dneška nevím, co bylo. Pravděpodobně, podle toho, co mi všichni ostatní říkají, s 90, možná 99% je to to, že jsem přepnul do toho druhého okna, do toho streamu Carlose Bendy, kde byl jeho zvuk. A já se ptám, je tahle chyba? Ano, chyba, kterou jsem udělal. A nejspíš i porušení pravidel YouTube. Je tohle důvodem k tomu, aby jsem dostal 90 dní zákaz streamování? Přičemž nikdy jsem na tomto kanálu neměl žádné prohřešky, žádné problémy, žádné upozornění, žádné nahlášení. Podotýkám, tohle je první věc, kde mě Google nějakým způsobem upozornil na problém. Nepočítám to s tou zvukovou stopou té kulturistické akce, kde Google řekl, jo, v pohodě, ale ve všech ostatních videích. Nikde jsem neměl jediné napomenutí. Ani v tomhle případě mi nepřišlo napomenutí. Přišlo mi, že jsem byl nahlášen ke kontrole a kontrola zhledala, že tam mám nepovolený obsah. A já se ptám, kým jsem byl nahlášen? Protože pokud tam běžela zvuková stopa kanálu Carlose Bendy, měl by to být Carlos Benda, který by mě měl nahlásit, protože on by měl být tím jediným, komu může vzniknout škoda tím, že já streamuju jeho zvuk. A nejsem si vědom, že by mě Carlos Benda nahlásil. A pokud to byl někdo z jeho fanoušků nebo hejtrů, opět se ptám, neměl jsem dostat upozornění, neměl mi být zastaven tento stream a neměla přijít hláška, streamoval jste neoprávněně cizí zvukovou stopu. V případě, že to uděláte ještě jednou, dostanete zákaz. Víte, já si myslím, že člověk, který nemá žádné prohřešky, by měl být nějakým způsobem varován. Nehledě na to, že já pořád opravdu nevím, jestli tohle byl ten důvod toho zákazu. Je možné, že to byl úplně jiný důvod, ale já jsem ho nepochopil. Z toho dopisu, který mi Google poslal, tedy YouTube poslal, není zřejmé, co přesně bylo tím prohřeškem. Co byl ten nepovolený obsah? Byla to nějaká sprostá hláška? Byla to narážka na někoho? Byla to urážka? Byl to nějaký sexuální obsah? Byl to snad obsah, který má nějaký copyright? A nebo to byla ta zvuková stopa? Já to nevím. A je to týden. Týden poté, co nesmím streamovat, pořád nevím, za co jsem byl potrestán. Ano, za to, že jsem tam měl neoprávněný obsah, ale je to stejné, jako byste řekli, vážený pane, tady máte zákaz řízení, protože jste porušil dopravní předpisy. Však vy víte, jak přečtěte si předpisy. Ale pokud tomu člověku seberu řidičák, tak mu musím říct, za co přesně, který přesně přestupek udělal. A nemyslím si, že by policisté řekli, překročil jste maximální povolenou rychlost, tady máte pokutu. Oni řeknou, překročil jste ji o tolik a tolik, jel jste takovou a takovou rychlostí. Protože oni nemůžou říct, pouze překročil jste. A tohle si myslím, že je ve všech oblastech práva. A chápu, že YouTube je provozovatel. On má svá pravidla, jak s oblibou říká Carlos Benda, protože můžu.
Ano, YouTube může si dělat, co chce, protože on je provozovatel. Ale jestliže dává nějaká pravidla, tak každý by měl vědět, které pravidlo porušil. Už jenom proto, aby to už příště neudělal znovu. A proto vyzývám vás, provozovatele YouTube, abyste mne nějakým způsobem kontaktovali na e-mail obyčejnymuž.cz@gmail.com, abyste mi napsali, který přesně bod, která minuta a vteřina toho záznamu byla porušením podmínek. Aby jsem potom se mohl veřejně omluvit divákům, aby jsem mohl divákům říct, tohle je chyba, prosím, už to nedělejte. A myslím si, že je potřeba uvádět věci na správnou míru. Každopádně také se ptám, je adekvátním trestem při prvním porušení podmínek 90 dní zákaz streamování? U člověka, který ve všech svých videích nikoho neuráží, není sprostý a dokonce jediné video, kde používám obsah jiných youtuberů, protože je komentuju, tak jsem dal plus 18, protože oni mluví sprostě. A dal jsem tam upozornění, že tohle video není vhodné pro děti a mladistvé. Opravdu je adekvátním trestem 90 dní zákaz streamování pro takového člověka, který se snaží maximálně vycházet vstříc a udělal chybu? Já nepopírám, že jsem porušil podmínky. Je téměř jisté, že jsem je porušil. Ale já se ptám, jak? A ptám se, jestli toto porušení bylo tak závažné, že bez jakéhokoliv upozornění předem a varování jsem musel dostat přímo těch 90 dní zákaz. Znám několik kanálů, kde se urážejí lidé. Znám kanál, kde běží kompletně vizuální stopa, videostopa, a je tam úplně jiná zvuková stopa nahraná. Zvuková stopa, která uráží a dehonestuje ty, kteří jsou na tom videu. Na videu, které bylo ukradeno z jiného kanálu. A to, že ten youtuber se nebrání, že to nějak nenahlásil, to je jenom otázka času. A viděl jsem i videa, kde zase je to obráceně, kde je použita zvuková stopa a jenom třeba obrázek youtubera. Proto, aby to nahnalo obrovskou sledovanost. A já se ptám, jestliže můžou tyhle ty videa fungovat a tyhle kanály nemít zákaz, je opravdu adekvátním trestem pro někoho, kdo poprvé porušil podmínky a přiznává, že je porušil a chce vědět, jakým způsobem je porušil, tak takovýto trest. Proto prosím, zvažte tento trest, ale především vás vyzývám, sdělte mi, co přesně jsem provedl. Myslím si, že nejen já, ale každý z youtuberů si zaslouží vědět, kde přesně udělal chybu, aby ji nemusel znovu udělat a nemusel být podruhé potrestán. A proto vás všechny, kteří máte nějaké možnosti kontaktovat YouTube, já jsem začátečník, já prostě nevím, komu mám napsat, nevím, co mám přesně dělat. Měl jsem tam, jestli se chci odvolat, já jsem na to klikl. Já jsem klikl před týdnem na odvolat a napsal jsem, nejsem si vědom, čím jsem porušil pravidla, jaký obsah byl neoprávněný. Prosím, sdělte mi to. Tohle jsem odeslal. Je to týden a nedostal jsem žádnou odpověď. Bohužel udělal jsem tu chybu, že jsem toto video smazal. Následně jsem se potom dočetl v nápovědách, že tohle video nemám mazat, protože se můžu odvolávat znovu a znovu. A když to smažu, tak už se prostě odvolat nemůžu. Proto to dělám touhle formou. Veřejnou formou. Protože každý z nás, kdo začínáme, děláme chyby. Nikdo není dokonalý. Nikdo. Ani jediný. Ale myslím si, že opravdu si zasloužíme vědět, v čem děláme chyby. Proto kontaktujte lidi, kteří mají kontakty na YouTube, můžou s tím něco udělat, můžou to předat kompetentním lidem, aby jsem se dostal k tomu, co chci vědět. Co přesně bylo porušením a jestli to bylo natolik závažné, že musel přijít takovýhle trest. Já vám děkuju, že jste zhlédli tohle video. A
Samozřejmě, jakmile se něco dozvím, jakmile budu vědět přesně, co se stalo, okamžitě vám to sdělím, napíšu nebo natočím další video, ať víte, co nemáte dělat. Já si na 99% myslím, že to byla ta zvuková stopa toho druhého streamu. Ale trvala 3 minuty 49 vteřin a kvůli necelým 4 minutám mám nyní mít 3 měsíce zákaz streamování. Nevím. Nepřijde mi to adekvátní, ale to nechť rozsuzují ostatní. Každopádně já budu natáčet dál, budu se s vámi těšit u dalších videí. Děkuju vám za to, že jste to zhlédli a speciální díky patří vám všem, kteří to budete sdílet dál, aby se to rozšířilo, aby se to dostalo do správných rukou a aby se to mohlo pohnout vpřed. Děkuju vám za vaši pozornost. Pokud se vám tohle líbilo, dejte like. Pokud se vám líbí i další videa, dejte odběr a samozřejmě můžete sdílet. V případě, že mě budete odebírat, můžete napsat, protože zatím mám odběratelů málo, mohu s vámi mít nějaký osobnější vztah, takže mi napište, budu rád za každého odběratele a za každého kritika. Proto pokud si myslíte, že říkám nějaké blbosti, napište to do komentáře, já si velice cením věcné kritiky. Hejtery ignoruju, ale kritiku si vážím, protože mě posouvají vpřed. A já se chci posouvat vpřed. Děkuju vám za váš čas. Uvidíme se u dalších videí. Mějte se.